přišli. Doufám, že jste plně nabití energií, stejně jako naši tanečníci, kteří už se nemůžou dočkat, až budou na taneční parket, co? Ahoj, Hodkovice nad Mohelkou a Notičky! Bye.
rameno a... Život je sweet, život festival. Život je taká letantel, život je sweet.
si třetí místo. Odnáší choreografie Notičky z Vyhlásíme druhé místo, to si dnes odnáší aerobik tým Lány. A přestože výsledky budou zveřejněny až a uvidíme se v Lucerně, domluveno? Tak jo, kejvaj, tak doufám, že trenérka mě taky slyšela. Výborně. To je fajn, když ti trenéři poslouchají. Hobby a třetí místo si odnáší choreografie The Greatest Showman. Jezdíte tak dlouho, že už asi jste přihlášený, že jo? Šikovný.